Dlouhé čekání je u konce. Schovávali jsme se až moc dlouho. Nyní se dali do pohybu události, které již nelze zastavit. Storští pánové si mysleli, že když useknou hlavu hadovi, tak se nás zbaví. Jako vždy se mýlili. Protože my nejsme had. My jsme Fénix. Zrozeni z popela budeme roznášet strach našimi hlasy, které jsou den ode dne početnější. Přicházíme z nicoty, z bouře. Přicházíme s dupotem, při kterým se ti zbabilci dají na útěk. Zítra vyrazíme na malé hradiště, kde zanedlouho budou konečně vyvěšeny prapory Varonů. Smrt tomu odpornému panstvu! Tady jsme. Tak nakonec jste nabrali odvahu. Copak, už vás nebaví utíkat? Ne, nastal čas čelit pravdě. Víš ty vůbec, o jakou pravdu jde? Barona, co čeká vaše dívko? Nebo tvůj brat? Nespomínal ti pravdu o tom, proč vás hledáme, co? O ano, schovával to celý čas, bojíc se toho, že byste ho nechali samého. Nejodvážnější a nejmocnější bojovník, zraněný a bojící se pravdy. A kým vy jste se ve stínu schovávali, nejmladší z vás trpěl. Musím přiznat, že jsme dlouho neměli takového vězně. Docela škoda, že jsi na zlé straně. Takový jako ty by se nám hodil do řad. Nikdy bych se k vám nepřidal. To říkáš teď. Šedivko, kdo je ten baron? Je to opravdu tvůj bratr? Ano, býval mým bratrem. Dělali jsme spolu všechno. Pracovali jsme spolu, bojovali jsme spolu a cestovali spolu. Když jsme jednou dostali nabídku, která nešla odmítnout. Baronské spojenectví nabídlo ohromnou sumu peněz, aby jsme zradili všechno dobré, co jsme znali. Krále, čest, rodinu. Nedokázal jsem to přijmout, nikdy mi to neodpustil. Byl zlákan bohatstvím a slávou. To jsem nevěděl. Proč jsi o tom nikdy nemluvil? Nerad o tom mluvím. Ty jsi taky nic neřekl o své minulosti. Neřek. Neviděl jsem důvod. Teď je ale zapotřebí, aby jsme udělali, co je v našich silách a ukončili to teď a navždy. Jako bratři. Ano, jako bratři. Vypadá to, že jsme konečně na stopách posledního barona. Jděte na hradiště, s mým slovem. Povolejte oddíl. Tohle bude jejich šance se ukázat. Osm mužů. Vaše místo je napravo od brány. Čekejte na rozkazy od barona. Na cestě je dalších 15 mužů. Měli by dorazit ráno. Skvěle. Čekejte na baronovy rozkazy. Věci se udávají do pohybu. Tohle nejsou obyčejní banditi. Vidím, že už máš všechny. Ano. Kde je baron? Baron někam šel. Budeš s ním muset počkat. Thank you.
noviny. Dále za pár hodin už leží jejich opevněné útočiště. Poblíž horská cesta, na které by nás neměli objevit. Bylo by moudré se tam utábořit. Obhlédli jsme tábor. Čekáme na váš rozkaz, Bore. Začneme těsně před svítáním, ať si může odpočinout. Neměli bychom zaútočit ještě v noci, když ještě skoro všichni spí? Jsem čestný muž, příteli. I když jde o tuhle havěť. Hej, kdo jste? My jsme byli posláni za baronem. Aha, jasně. Baron tady teď ale není. Váš moment, bojovníci z Toru! Sekerníci, rozbijte bránu! Teď najít mladíka. Do toho stanu často chodívali ozbrojenci. Možná tam ho najdem. Venku se děje nějaký rozruch. Tohle je naše šance. Souhlasím. Teď. Sakra! Možná tu nebyl. Někde jistě musí být. Co teď? Rytíři, vpřed! Baron tady není.